Ahoj všichni, já jsem Zany. V tomhle videu se společně podíváme na to, proč mezi sebou mají motorkáři, skútristé a plechovky, tedy auta, takový konflikt. Ale co já budu dělat? To není můj problém. Asi se vrátím k adoptivní rodině. Skvěle. Oni jsou mrtví. Sereš mě. A ja som Nix. Presne tak. Dnes si nalejeme čistého vína. Budeme sa baviť o studenej vojne na cestách. My versus oni. Motorkári, skútristi versus plechovkári. Ale pozor, nebudeme tady jen nadávat na řidiče aut. Protože ruku na srdce, Nixi, kolikrát jsi v autě zanadával na motorkáře nebo na skútristu? No, častejšie, než by som chcel priznať. A práve o tom to dnes bude. Obaja máme vzťah k motorkám. Ja, okrem motorky, šoferujem niekedy aj auto, takže vidím tie chyby z oboch strán. Přesně tak. Rozebereme si, proč nás řidiči aut často nemůžou vystát a co z toho je oprávněné. Půl prdeláč jsem mu říkal. Vydával zvuky jako ty, když jedl ten chlabilotový bagr. Říkám, půl prdeláči, vždy ty šereš jako bagr. A pak se podíváme na to, proč mají motorkáři a skútristé stažený zadek pokaždé, když vidí auto vyjíždět z vedlejší. Cieľom nie je niekoho obviňovať, ale pochopiť to. Aby sme sa všetci vrátili domov celí. Tak pojďme na to. Začněme tím nepříjemným. Proč jsme pro řidiče aut často jen dárci orgánu a chuligáni? Povedzme si úprimne. Najväčší problém je rýchlosť a nepredvídateľnosť. Jasně. Sedí v autě, kouknou do zpětného zrcátka a vidí prázdno. Začnou předjíždět a najednou žum. Kolem nich proletí střelec na 2 kolech ve 2 stech. Leknou se tak, že málem strhnou volant. Presne. My motorkári máme iné vnímanie dynamiky. Pre nás je zrýchlenie z 80 na 140 otázka 2 sekúnd. Pre auto je to večnosť. Vodič auta jednoducho nepočíta s tým, že sa niečo môže v premávke hýbať tak rýchlo. Pokud se vám naše povídání líbí, zvažte prosím odběr a like. Děkujeme. Jede se dál. A pak je tu takzvané štrikování v kolonách. Myšičky. Večná téma. Jasně, my víme, proč to děláme. Venku je 30 stupňů, když zastavím, odpadnu vedrem. Ale chápu řidiče auta, který tam stojí hodinu v klimatizaci a najednou vidí, jak ho objíždím. Vnímá to jako nespravedlnost. Já musím čekat, proč motorkář nebo skútrista ne. A nie len nespravodlivosť. Je to pre vodičov aut aj dosť nepríjemné. Mnohí chalani to robia príliš agresívne. Myšičky medzi autami v 80-ke? To nie je šikovnosť, to je hazard. Vodič auta sa potom obáva pohnúť volantom, aby ťa netrafil. A keď niekoho vystrašíš, logicky ťa nebude mať rád. Další věc. Hluk. O áno, ladené výfuky. Miluju zvuk motoru. Fakt. Ale když mi pod oknem v 11 večer projede kluk s otevřeným a pořádně hlučným výfukem a ještě to vytočí až do omezovače, má chuť po něm hodit květináč. Hlučný výfuk zachraňuje životy. To je podľa mňa len výhovorka pre ego. V meste to životy nezachraňuje, len to štve ľudí. A mimo mesta? V aute máš dnes skvelé odhlučnenie, rádio. Vodič ťa počuje, až keď si pri ňom. Ten rev predtým len vytáča všetkých okolo. Takže shrnuto. Z pohledu řidiče auta jsou motorkáři a skútristé příliš rychlí, příliš hluční, spolu se tam, kam nemají a oni mají stres, že motorkáře nebo skútristu srazí. Bohužiaľ, niekedy majú pravdu. Robíme si to meno sami tým 1% bláznov, ktorí jazdia ako na okruhu. Dobře, stačilo sypání si popela na hlavu. Teď pojďme do naší kůže. Co je pro tebe, Nixi, největší strašák?
když si na motorce? Oči vodiča. Respektíve, keď ma nevidia. Klasické. Promiň, neviděl jsem tě. No, idem po hlavnej, vidím auto na vedlejšej. Vodič sa pozerá mojím smerom. Prisahal by som, že sa mi pozerá do očí. A aj tak mi tam vbehne. To je čistá psychologie. Řidič auta nehledá motorku nebo skútr. Jeho mozek skenuje hrozbu. A hrozba je pro něj kamión nebo jiné auto. Motorka je jen malá, úzká silueta. Mozek ji doslova vyfiltruje jako šum. On tě vidí, ale nevnímá. Keď si to tak vezmeš, je to desivé. To, že sme pre nich neviditeľní. A pak je tu novodobá pohroma. Mobily. Veru áno. Keď vidím auto, ktoré ide od čiary k čiare, viem, že ťuká do mobilu. V aute to ustojíš, máš plechy. Ale keď ja idem vedľa neho a on sa rozhodne prejsť do môjho pruhu bez smerovky, lebo lajkuje fotku, končím. Blinkery jsou kapitola sama o sobě. Všiml sis, že řidiči aut často zapnou blinker až ve chvíli, kdy už točí volantem. Áno, pre nich je to len formalita. Pre mňa je smerovka životne dôležitá informácia. Aha, ide točiť. Musím brzdiť alebo uhnúť. Keď ju nedá, berie mi čas na reakciu. A ja nemám deformačné zóny. Moje deformačné zóny sú moje kolena. Ještě jedna věc, kterou si řidiči aut často neuvědomují. Odstup. Přilepování se na zadek. Motorka brzdí inak ako auto. Často brzdíme motorom a pritom sa nám nerozsvietí brzdové svetlo. Keď sa na mňa lepí Octavia pol metra od zadného kolesa, mám studený pod na chrbte. Ak budem musieť krízovo brzdiť, prejde ma. A nesmíme zapomenout na drobnosti. Ostříkovače a cigarety. Vodič si umýje sklo a ja dostanem sprchu na prilbu a obmedzí mi to výhľad. Alebo vyhodí vajgel z okna a mne vletí pod bundu. To sú veci, ktoré vodičovi v bubline auta ani nenapadnú, ale nám môžu spôsobiť aj pád. Takže jsme v patové situaci. Oni nás nevidí, my jsme rychlí. Co s tím? Za mňa je to o defenzívnej jazde. Jazdím tak, ako by ma chceli všetci zraziť. Nie v zlom, ale v rámci opatrnosti. Nikdy sa nespolieham na to, že mám prednosť. Přesně. Na hřbitově je spousta lidí, kteří měli přednost. Moje rada pro motorkáře a skútristy. Neschovávejte se. Nejezděte v mrtvých úhlech. Předjeďte pomalejší auta, samozřejmě s rozumem, nebo si držte odstup. Hlavně musíte být vidět. A pre vodičov aut, ak nás sledujú. Prosím, pozerajte sa dvakrát. Hlavne v križovatkách. Ten jeden pohľad navyše nám môže zachrániť život. A smerovky. Používajte ich skôr, než točíte. A ještě jedna věc pro motorkáře a skútristy. Zkusme být méně arrogantní. Když nám v koloně auto uhne, poděkujme nohou nebo rukou. Pravdaže, to urobí strašne veľa. Keď vodič vidí, že sme slušní, na budúce uhne znova. Ak mu rozkopneme zrkadlo, lebo urobil chybu, bude nás nenávidieť všetkých. Je to o reprezentaci. Každý z nás na motorce nebo skútru je ambasadorem celé komunity. Když děláš hlouposti, kazíš dobré jméno i ostatním. Takže závěr. Není to tak úplně válka. Je to spíše jen nedorozumění fyziky a psychologie. Povolí, určitě. Súhlasím. Cesta nie je okruh a auto nie je tank. Musíme sa tam zmestiť všetci. Napište nám do komentářů, jaké máte vy zkušenosti. Zažili jste někdy těsnutku s autem? Nebo vás naštval nějaký střelec na dvou kolech? Zaujímajú nás vaše názory. A hlavne, či už máte 2 kolesa alebo 4, jazdite tak, aby ste sa večer vrátili domov. A jazdite s rešpektom a ohľaduplnosťou.
A nezapomeňte tam kopnout like, nastartovat odběr a podívat se na naše předchozí videa. Děkujeme.